Dobrý podvečer, přátelé. Další víkend, tentokrát je poslední prázdninový je za námi a vy máte možnost se vrátit naplno do tohoto bláznivého světa. Mnozí, zejména ti z větších měst, jako je třeba Praha, Brno či Ostrava, ale samozřejmě i ostatních, najednou po prázdninách zjistí, že na všech možných, ale i nemožných místech byly v ulicích, respektive jejich silnicích, umístěny metrové špunty, které vytváří překážky v provozu, a to nejen vozidlům, ale i chodcům. A dále budou řidiči s otevřenou pusou zírat na to, že i v dalších a dalších jednosměrkách, dokonce i těch tak úzkých, že máte mnohdy starost, abyste při projíždění sobě a ostatním neotloukli zrcátka, proti vám můžou zcela legálně jezdit cyklisti v protisměru, takže je jen otázkou času, kdy přibudou další zranění a možná dokonce i mrtví, už jen proto, že si ti pumpičkáři myslí, že jsou pupkem světa. A čest výjimkám. No ale pojďme začít dnešní monitor jako obvykle. Dnešní den je 246. dnem roku a do jeho konce nám zbývá už jen 120 dní. To znamená, že dnes je 2. září. Dětem začíná škola a září je prvním podzimním měsícem, i když podzim přijde až 22. září. Neprovdodenost nastává v ten den ve 14 hodin a 45 minut a pak už se budou dny jen a jen zkracovat až do slunovratu 21. prosince 8 minut před 11. dopoledne. Řekněme si také, že dnes má svátek Adéla, což je oblíbené, přátelské i vznešené jméno. Zkrátka a dobře, Adéla je jménem pro krásnou bytost a snad i proto nabízí nespočet variací, ale jeho výklad je vždy jen jeden, vždy souvisí s ušlechtilostí a vnitřní krásou člověka. Jméno Adéla je ryze ženské, nemá tudíž mužský protějšek. Užívá se i ve formě Adéla s krátkým E či Adléta. A také Adina je odvozeninou jména Adéla vlasteneckou podobou jména je Šlechtislava. Jméno Adéla znají i jiné jazyky, v Němčině se užívá například jako Adéle, v angličtině je to stejné, jen se píše se dvěma L, slovenština zná Adélu i Adelínu a italština či francouzština ta je na tom stejně jako Němčina a angličtina. Maďarská podoba jména je Adél, Zkrátka a dobře všude toto jméno zní stejně. A pak u nás máme ještě jednu Adélu. Ikonickou masožavku, o které byl natočen kultovní film Jež sezové Adéla ještě nevyčeřela. Ale to jsme trochu jinde. Ženské křesní jméno Adéla je původu starogermánského. Jedná se o počeštělou a zkrácenou formu německého jména Adelheid. Významový výklad tohoto jména je vznešená bytost, člověk s vybranými způsoby a ušlechtilou postavou. Adéla se dá překládat jako vznešená, ušlechtilá či spanilá. Adél je prý u nás 526. Přiznám se bez mučení, že takto nízké číslo, takto nízký počet majitelek tohoto jména mě překvapil. Myslel jsem si, že je jich výrazně více, aby se nemuseli krčit až na 2786. místě, co se jméné statistiky týče. No a spolu s Adélami mají dnes svátek ještě Adléty, Absolonové a Axelové. Takže vše nejlepší, milí oslavenci. A teď už tu máme malé historické okénko. 2. září roku 490 před naším letopočtem Fejdi běží první maraton, když doběhl do Sparty oznámy řecké vítězství nad Peršany v bitvě u maratonu. 31 roků před naším letopočtem Octavianus zvítězil nad Markem Antoniem a Kleopatrou v námořní bitvě u Actia. A 2. září 1192 dohodou mezi Richardem I. Lví srdce a Saladinem Skončila po třech letech třetí křížová výprava. 2. září 1347 v chrámu svatého Víta v Praze korunoval arcibiskup Arnoš Spardubic Karla IV. českým králem a Blanku Valoa českou královnou. Byla to první česká korunovace českého krále. No a v roce 1415 2. září List proti upálení Jana Husa podepsalo 452 příslušníků České a Moravské kališnické šlechty a odeslal je 5. září Kostnickému koncu. 2. září roku 1686 Karel V. Lotyňský dobil Budín, který byl 145 let pod nadvládou Osmanské říše. A v roce 1792, 2. září, ve Francii začaly takzvané zářijové masakry, při kterých během šesti dnů bylo zavražděno okolo 1300 vězňů. Jen na vysvětlenou. Pojem zářijové masakry je označení pro sérii masakrů, které se odehrály během Velké francouzské revoluce v roce 1792 ve dnech od 2. do 6. září, a to převážně v Paříži. Když v září 1792 rakousko-pruská vojska vstoupila na francouzské území, rozšířila se mezi obyvatelstvem fáma, že nepřátelská vojska chtějí v případě invaze provést krvavou pomstu revolucionářům. Uvěznění odpůrci režimu pak měli připravovat vnitřní převrat. Tehdejší minister spravedlnosti George Danton, soudce Jacques-Nicolas Billard varén a novinář Jean-Paul Marat a básník Fáber eglatín svými provoláními a komentáři tyto fámy podstatně posilovali. Následně došlo k masové hysterii a lidé zaútočili na věznice. Nejprve zde byly pobyti uvěznění od revoluce a poté i ostatní vězni. Počet obětí se vyšplhal až ke 13 stům v samotné Paříži. Také v jiných městech došlo k útokům na věznice, například v Orneán, Mé, Remeši, ale i ve Verzaji, ovšem s menší incenzitou a s menším počtem obětí. Ve zbývající Francii bylo zabito asi 150 osob. Inu takto vypadá, když zmanipulovaný dav podlehne hysterii, a jak je vidno do posud, nedá to ani tolik práce, zvláště když ovládáte ty správné sdělovací prostředky. No ale pojďme dál. V roce 1893 v časopise Čas vyšla nadšená kritika karafiátových broučků, která zahájila velkou popularitu této knížky. 2. září 1912 byl zahájen provoz na první trati Sleských zemských drah. A 2. září 1914 v Číkégu vzniklo České národní združení, které se stalo oporou české a slovenské odbojové akce proti Rakousko-Uhersku. A téhož dne, tedy 2. září roku 1914, v průběhu první světové války na východní frontě Rakousko-Uherská čtvrtá armáda porazila ruskou pátou armádu v bitvě u Komárova. V roce 1919 2. září se v Praze začaly v ulicích objevovat dopravní strážníci. A o 20 let později, 2. září, začíná okupace svobodného města Gdaňského nacistickým Německem a Francie a Velká Británie vyhlásili všeobecnou mobilizaci. V roce 1942, 2. září, po poslední klapce českého filmu Přijdu hned režiséra Otakara Vávry, zatýká gestapo herečku Anu Letenskou za ukrývání doktora Břetislava Ličky, který ošetřoval Jana Kubiše, vykonavatele atentátu na Reinharda Heydricha. O dva roky později, v roce 1944 2. září, při jaderné havárii v Národní laboratoři Oak Ridge v Tennessee zahynuli dva lidé. No a o rok později, 2. září, na palubě lodí USS Missouri byla podepsána japonská kapitulace, což znamenalo konec druhé světové války v Asii. A téhož dne Větnam vyhlásil nezávislost na Francii. V roce 1947 2. září vláda zamítla komunistický návrh na mimořádné zdanění majetných občanů milionářskou dávku. No a 2. září 1954 se narodil a tudíž má dnes narozeniny Andrej Babiš. Tak přejeme vše nejlepší. 2. září 1981, po 20 letech, byla obnovena tradice povinné devítileté školní docházky a začaly působit vyšší odborné školy. 2. září 1990 byla v Tyraspolu vyhlášena Podněsterská Moldavská Sovětská Socialistická republika. A nakonec malého historického okénka tu mám rok 2001. To zemřel Christian Barnard, jeho africký kardiochirurg, který provedl první transplantaci srdce na světě. Po malém historickém okénku tu mám jednu pranostiku. Na svatého Štěpána krále je léta už na mále a po pranostice zbývá doplnit jen teplotní rekordy zaznamenané v běhu dějin. V roce 1959 bylo nejchladněji pouhých 7 stupňů Celzia. Ovšem v roce 1781, tedy před dvěma z ty a roky, bylo to podobné dnešku 31,5 stupně Celsia. No a průměr teplot sledovaný od roku 1961 se zastavil na 17,2 stupních. Tak to bychom měli na úvod vše a my se můžeme spolu s monitorem vydat na bezmála dvouhodinovou pouť mediálním prostorem, takže se moc nezdržujme, neb toho máme před sebou opravdu hodně. Pět zastavení v první hodině a jedenáct ve druhé. Snad se nám to tam všechno vejde. Jako první je tu dnes komentář Jana Campbella. Čínsko-africká ekonomika a obchodní spolupráce FOKAK ve zkratce Fórum o spolupráci mezi Čínou a Afrikou je oficiální fórum mezi Čínskou lidovou republikou a všemi státy Afriky s výjimkou Svazijského království. Jedná se o primární multilaterální koordinační mechanismus mezi africkými zeměmi a Čínou. Od roku 2018 ho tyto země vnímají také jako platformu pro spolupráci v rámci iniciativy Pás a Steska. Foka logo symbolizuje solidaritu a spolupráci mezi Čínou a Afrikou, přičemž zelená barva symbolizuje mír a rozvoj, a červená vitalitu a prosperitu na bázi rovnocené konzultace, zvyšování porozumění, rozšiřování konsenzu, posilování přátelství a podpory spolupráce. Fórum pro spolupráci mezi Čínou a arabskými státy ve zkratce CASCF je formální iniciativa pro dialog mezi Čínou a Ligou arabských států. Fórum bylo založeno v roce 2004 a slouží jako primární multilaterální koordinační mechanismus mezi Čínou a arabskými státy. Od roku 2022 je fórum o spolupráci mezi Čínou a Afrikou 53 afrických zemí, včetně Svazijska, Čína a Komise Africké unie. Řada severoafrických států má dvojí členství. Ve fóru pro spolupráci mezi Čínou a arabskými státy i fórem pro spolupráci mezi Čínou a Afrikou. Protože Africká unie od svého vstupu do fóra pro spolupráci mezi Čínou a arabskými státy v roce 2012 hraje stále více koordinační úlohu. Každý africký stát se ve fóru o spolupráci mezi Čínou a Afrikou zastupuje sám a aktivity jsou realizovány bilaterálně mezi Čínou a jednotlivými africkými zeměmi. Výsledkem každé schůzky je tříletý akční plán a čínský příslip půjček, grantů a vývozních úvěrů. Hospodářská a obchodní spolupráce v rámci FOKAK Nadále roste a přináší hmatatelné výhody obyvatelům Číny i Afriky. V roce 2021 úspěšně proběhla konference Fóra o spolupráci mezi Čínou a Afrikou. Na jejím slavnostním zahájení čínský prezident Xi oznámil, že Čína a Afrika společně připravili vizi spolupráce mezi Čínou a Afrikou do roku 2035. V rámci prvního tříletého plánu této vize Čína bude úzce spolupracovat s africkými zeměmi na implementaci programů. Od konference členské země FOCAC posílili koordinaci a úzce spolupracovali na implementaci devíti programů, čímž se FOCAC spolupráce dostala na novou kvalitativní úroveň a podstatně se zvýšil blahobyt obyvatel regionu. Data generální celní zprávy ukazují, že obchod mezi Čínou a Afrikou dosáhl v roce 2023 rekordní výše 282,1 miliardy dolarů. To představuje mezinroční nárůst o 1,5% a nárůst obchodu mezi Čínou a Afrikou mezi lednem a červencem meziročně o 5,5% na 1,19 bilionů huanů, což je asi 166,6 miliardy dolarů byla realizována řada infrastrukturních a výrobních projektů, včetně hlubokomořského přístavu Leky v Nigérii, rychlostní silnice na letišti v Nairobi, solární elektrárny v Jižní Africe a továrny na domácí spotřebiče v Egyptě. Tyto projekty posílily spolupráci mezi Čínou a Afrikou v průmyslových a dodavatelských řetězcích. Egypt vydal první africký pandí dluhopis – Toto úsilí obohatilo finanční kanály pro obchod a hospodářskou spolupráci mezi Čínou a Afrikou, aby podpořila modernizaci afrického zemědělství, vyslala Čína do Afriky více než 500 zemědělských odborníků a poskytla téměř 9 000 vzdělávacích příležitostí pro zemědělské profesionály z Afriky, řekl náměstek ministra obchodu Tang Wen Gong. Letošní setkání fora je čtvrté. Hlavní téma fóra je podání si rukou na podporu modernizace a vybudování vysokoúrovňové čínsko-africké komunity. Na fóru se bude samozřejmě mluvit o přátelství, spolupráci a společné budoucnosti, vzájemném respektu, rovném zacházení a společných konzultacích. To je s všem, co představuje obrovský deficit v západních společnostech a spojenectvích. Čína chce rozšířit institucionální otevírání se Africe, prohloubit spolupráci v průmyslu a dodavatelském řetězci s cílem podpořit hospodářskou integraci Číny a Afriky a posílit strategickou synergii mezi Čínou a Afrikou. Tím chce Čína ještě více přispět k silnějšímu komplexnímu strategickému a kooperativnímu partnerství mezi Čínou a Afrikou a k čínsko-africkému společenství se společnou budoucností. Kromě projektů v rámci pás a stezka, Čína a africké země vytvořily mezi sebou užší ekonomické a obchodní vazby a stále rostoucí objem obchodu diverzifikovanými komoditami a službami. Podle Sang Buinghuana, děkana Institutu mezinárodní ekonomiky na Univerzitě mezinárodního obchodu a ekonomiky, Čínsko-africký obchod rychle roste v důsledku oboustraně výhodné spolupráce. Řekl, že čínská ekonomika a ekonomiky afrických zemí se velmi dobře doplňují, protože Čína má vyspělé a použitelné technologie, vybavení a dostatečný kapitál, zatímco africké země mají významné výhody, pokud jde o pracovní sílu a přírodní zdroje. Diane Saizoga, vysoká představitelka Konference OSN o obchodu a rozvoji, také pochválila obchodní partnerství mezi Čínou a Afrikou. Uvedla mimo jiné, že FOCAK usnadnilo velké infrastrukturní projekty, které jsou klíčové pro ekonomickou integraci a růst afrického kontinentu. Dodala, že pomoc Číny je také v souladu s cíly Konference OSN o obchodu a rozvoji. Podporovat udržitelný rozvoj Afriky zvyšováním jejich výrobních kapacit, zvyšováním obchodních příležitostí, podporou ekonomické diverzifikace a integrací afrických zemí do globálního hodnotového řetězce. Mnozí všeobecně uznaní odborníci na obchod a spolupráci s Afrikou i v Evropě tvrdí, že Fórum o spolupráci mezi Čínou a Afrikou 2024 bude pro Čínu a Afriku klíčovou příležitostí k prohloubení jejich ekonomických a obchodních vztahů, dosažení vzájemných výhod a prosazování společných rozvojových cílů. Osobně jsem přesvědčen na základě veřejně dostupných faktů, že FOKAK vedlo k mnoha dohodám o investicích, obchodu a rozvojových projektech mezi Čínou a africkými zeměmi a dosáhlo nebo je na cestě dosáhnout hlavních společných rozvojových cílů, které jsou mimo jiné v souladu s předem zmíněným posláním konference OSN obchodu a rozvoji. Jako příklad uvádím projekt větrné elektrárny Adama – Město a elektrárna se nachází 95 km jihovýchodně od Addis Abeby v srdci východu afrického riftu. Elektrárna, která se tyčí do výšky impozantních 80 metrů vysokých bílých turbín, představuje nejenom projekt, který vybudovali čínské společnosti, ale i mezník v partnerství mezi Čínou a africkými zeměmi. Větrné elektrárny budou s pravděpodobností hraničící s jistotou předmětem jednání odslech mezi EU a Čínskou lidovou republikou a ve sporu Číny s VTO, včetně případných sankcí EU a USA. Připomínám, že od zahájení provozu elektrárny Adama v květnu 2015 jsou větrné turbíny životně důležitým zdrojem energie pro přibližně 600 tisíc domácností. Pomohli zmírnit nedostatek energie v Etiopii, snížili potřebu dýzlových generátorů a podpořili hospodářský růst. Bylo vytvořeno přibližně 2100 místních pracovních míst a několik univerzit se podílí na školení a údržbě. Tyto praktické zkušenosti připravily stovky, neli tisíce lidí na práci a role v etiopském sektoru větrné a solární energie. Výrazný růst obyvatel byl také zaznamenán v městě Adama. Počet obyvatel města vzrostl z 324 tisíc v roce 2015 na více než 480 tisíc v roce 2023. Zlepšená infrastruktura a investice přilákaly podniky a investice z různých zemí. Ve výsledku došlo ke zlepšení dopravy, spolehlivé dodávky elektřiny a lepšímu přístupu ke vzdělání a zdravotní péči. Ta výrazně zvýšila kvalitu života obyvatel ve městě a okolních vesnicích. Závěr: čínské firmy přinesly a nadále přinášejí nejenom do Etiopie pokročilé zelené technologie, které pomáhají plnit cíle v oblasti obnovitelných zdrojů energie. Spolupráce v rámci fora o spolupráci mezi Čínou a Afrikou přispěla a nadále přispívá k ekologické transformaci a celosvětovému boji proti změně klimatu. Čínu a africké země pojí přátelství již od druhé světové války. V posledních letech, kdy dochází k odhození okovu imperialismu a kolonialismu, dochází k rostoucí spolupráci i prostřednictvím iniciativy Pás a stezka železnice, silnice, větrné farmy a elektrárny, stejně jako školy a nemocnice a další infrastrukturní a sociální projekty podporované Čínou umožňují africkým zemím stabilní hospodářský rozvoj bez politických podmínek. Například železnice z Addis Abeby, Djibouti, Dopravní tep na spojující Etiopii a Džibutsko výrazně zkrátila dobu cestování, snížila náklady na logistiku a podpořila místní ekonomický růst. Ke konci července tohoto roku železnice přepravila 680 tisíc cestujících a 9,5 milionů tun nákladu s průměrným ročním růstem příjmů 39 Doporučuji studium dat Bílé knihy Čína a Afrika v nové éře Partnerství rovných, vydané Čínskou státní radou v roce 2021. V ní se lze dozvědět, že od založení Fóra pro spolupráci mezi Čínou a Afrikou v roce 2000 čínské společnosti pomohly africkým zemím vybudovat nebo modernizovat více než 10 000 km železnic téměř 100 000 kilometrů dálnic a zhruba 1000 mostů, přibližně 100 portů a 660 000 kilometrů přenosných distribučních sítí pro energie. V srovnání dat bílé knihy s výsledky demokratického rozvoje hospodářství v České republice a v EU odpoví přesvědčivě všem, kdo má selský rozum na otázku, kde je zakopán pes. Přeji foru o spolupráci mezi Čínou a Afrikou 2024 úspěch a odvahu jít dál již prověřenou cestou k míru. A teď tu mám Gatestone Institute a komentář Drie Godefriediho. Program Uršuly von der Leyenové Katastrofa pro Evropu v projevu k Evropskému parlamentu 18. července 2024 předsedkyně Evropské komise a přesvědčená environmentalistka Uršula von der Leyenová představila program jí vedené Evropské komise na příštích pět let. Je to program podle gusta zelených, kteří mají 53 europoslanců, a ne podle gusta stran pravého středu, které jich mají 188. To, že středopravice z principu odmítá vládnout se skutečnými pravicovými stranami, zaručuje, že levice zůstane navždy u moci. Když volby nic neřeší, tak demokracie umírá. Zde jsou některé z hlavních aspektů tohoto programu, který je přísně v souladu s politickou linií jejího předchozího funkčního období. Za prvé cíle snížení emisí skleníkových plynů. 90% snížení do roku 2040 a 100% do roku 2050 jsou zachovány. Toto snížení z definice strukturuje a určuje celý program Evropské komise, protože veškerá lidská činnost, průmyslová, obchodní i soukromá, produkuje skleníkové plyny ve skutečnosti se v programovém dokumentu zveřejněném komisí v únoru tohoto roku již pod záštitou Uršuly von der Leyenové plánuje investovat 1,5 bilionu eur ročně do dekarbonizace Evropské unie a za tímto účelem přijmout autoritativní opatření ve všech oblastech lidské aktivity. Tato částka odpovídá 10% evropského HDP každý rok. Tato politika je zjevně povinně obsažena v programu každé německé politické strany. Ale kromě války neexistuje nic, co by vyžadovalo odklon 10 HDP celého kontinentu na základě politického diktátu. Za druhé, evropské fondy, které se do členských zemí EU rozdělují různými způsoby, budou napříště podmíněny respektem k právnímu státu. Pojem právní stát je pro EU jak velmi konkrétní, tak zároveň i velmi vágní výraz, který ji umožňuje diskvalifikovat režimy a osobnosti s nimiž zásadně nesouhlasí, například maďarského premiéra Viktora Orbána. Jinými slovy, jakékoliv vybočení z ideologické linie EU v jakékoliv oblasti bude podléhat finančním sankcím, jak se již děje v případě Maďarska. Toto nové směřování EU povede k tomu, že východní Evropě bude vnucena ideologie západní Evropy. Otevřené hranice, environmentalismus a boj proti nenávisti, v uvozovkách nenávisti, ale pouze pravicové nenávisti. Například krajně levicová europoslankyně Rima Hassan často bez jakýchkoliv následků přímo vyhrožuje kolegům, kteří nezdílejí její nenávist k Izraeli. Hlavními příjemci fondů EU jsou země východní Evropy. Zda se tomu východní Evropa podvolí, se teprve uvidí. Za třetí, začneme tím, že se zaměříme na implementaci a prosazování digitálních zákonů přijatých během posledního mandátu. Technologičtí giganti musí převzít odpovědnost za svou obrovskou systémovou moc v naší společnosti a ekonomice. Zahájili jsme aktivní prosazování aktu o digitálních službách a aktu o digitálních tezích V nadcházejícím mandátu posílíme a zintenzivníme jejich prosazování, vysvětlila Fonderlájenová. Cílem je zřejmě penalizovat sociální sítě, které odmítají cenzurovat své uživatele, nebo přesněji, které odmítají penalizovat své uživatele tak, jak si to EU přeje. První, na koho se zaměří, je Platforma X, dříve známá jako Twitter. Komisař Thierry Burton se tím nijak netajil, buď se X podřídí ideologii a cenzuře EU, nebo bude společnost X zabavena část jejich globálních příjmů. Za čtvrté, jak je již 80 let opakovaně oznamováno, tak byl i nyní oznámen plán na vybudování skutečného systému evropské obrany. Znovu a znovu se objevuje návrh na vybudování evropské armády v podstatě vytvořené a řízené státy jako Německo a Belgie. Belgie na svou obranu věnuje královské 1% HDP a Německo o něco málo více. Bez americké armády by tyto země již nebyly schopny ubránit ani své vlastní hranice. Za páté, von der Leyenová také oznámila strojnásobení počtu pracovníků agentury Frontex na 30 tisíc. Problém je v tom, že podle práva EU a judikatury Evropského soudu pro lidská práva, tito příslušníci pohraniční stráže bez ohledu na jejich počet v podstatě poskytují bezplatnou trajektovou dopravu mezi Afrikou a Evropou v souladu s judikaturou Evropského soudu pro lidská práva musí být všichni ilegální imigranti zachycení ve středozemní moři a to i na dohled od afrického pobřeží převezení do Evropské unie, aby mohli uplatnit svá v uvozovkách práva. Toto desetinásobné zvýšení počtu příslušníků pohraniční stráže nezmění platné zákony. Dokud nebudou tyto zákony reformovány, bude neomezená migrace do Evropy pokračovat. Jak zdůraznila von der Leyenová, vždy budeme respektovat lidská práva a zajistíme, aby ti, kteří mají právo zůstat, tak mohli učinit a mohli získat nezbytnou podporu pro integraci do našich komunit. Za šesté, a nakonec Uršula von der Leyenová oznámila celou řadu nových nařízení s globálními ambicemi, které ukazují, že Evropská unie si nárokuje právo vydávat zavazující předpisy nejen pro Evropu, ale i pro celý svět. Například Evropský pakt o oceánech. Všimněte si toho množného čísla – oceánech. EU si evidentně nárokuje regulaci všech světových oceánů, Ačkoliv si sotva namáčí palec u nohy jen do jednoho z nich. Přepočteno na paritu kupní síly činil v roce 2022 průměrný HDP na hlavu EU jen 72 průměrného HDP připadajícího na jednoho Američana. Vzhledem k tomu, že hospodářský růst je ve Spojených státech každý rok vyšší než v EU, bude se tento rozdíl dále prohlubovat. Inovační vitalita americké ekonomiky tuto zaostalost EU jen podtrhuje. Podívejte se například na umělou inteligenci, v podstatě americkou inovaci, a porovnejte ji s nedostatkem kreativity v evropské ekonomice. Například úspěch společnosti NVIDIA v oblasti umělé inteligence je v Evropě nemyslitelný. Ekonomické zaostávání Evropy za Spojenými státy by mohly pomoci vysvětlit tři faktory. Vyšší náklady na energie, které jsou v Evropě pětkrát až desetkrát vyšší než v USA. Větší potíže v Evropě s koncentrací soukromého kapitálu k investicím do výzkumu a vývoje. A konečně zásahy šílených zákonodárců, které jsou v Evropě ještě horší než v USA. Například společnost Apple nedávno urovnala spor s EU týkající se omezení přístupu vývojářů třetích stran k její platební technologii, za což Apple hrozila pokuta ve výši 10% jeho ročních příjmů. Celkové čisté tržby Apple činily v roce 2023 383,3 miliardy dolarů, takže 10% pokuta by činila 38,3 miliardy dolarů. Vzhledem k tomu, že provozní příjem Apple v Evropě 36,1 miliardy dolarů, mohlo by nedodržení předpisů EU vést k pokutě přivyšujícím jeho příjmy v Evropě. Jak je tedy ve světle všech těchto faktů možné, že byla Fonder-Lajenová znovu jmenována předsedkyní Evropské komise, přestože zelení prohráli volby do Evropského parlamentu a pravicové strany je s velkým náskokem vyhrály? Možná tento zdánlivý paradox lze vysvětlit tím, že středopravý největší stranický blok v Evropském parlamentu je ideologicky podřízen levici a to ve dvou rovinách. Za prvé, dodržuje většinu dogmat levice, počínaje environmentalismem, a za druhé, Principiálně odmítá jakékoliv koalice se skutečnými pravicovými stranami, jako jsou bratři Itálie premiéry Giorgi Meloniové a francouzského národního združení Marie Le Penové. Díky tomu zůstává levice u moci, i když prohraje volby. V Evropském parlamentu podporu Uršuli von der Leyenové tvoří čtyři parlamentní skupiny: Středopravice, Socialisté, levicoví liberálové a krajně levicoví environmentalisté. Z těchto skupin je středopravice zdaleka nejsilnější. Bylo by proto logické, aby měla na program Evropské komise vedené Uršlou von der Leyenové největší vliv, ale to se neděje. Programu dominují naopak požadavky nejmenší skupiny environmentalistů, pokračování zelené dohody Green Deal a úplná dekarbonizace do roku 2050. Síla Evropy stojí na Francii a Německu, kde se strany pravého středu chovají stejně. Ideologické podřízení se levici a praktický zákaz převzetí vlády pravicí. V Německu je pravicová politická strana alternativa pro Německo a FD v pozici, kdyby se se stranami pravého středu mohla vládnout několika regionům. Všude v Německu se ale středopravice raději spojí s levicí, zelenými a někdy dokonce i s komunisty, než aby vládla s AFD. Ve Francii Národní združení jasně vyhrálo evropské volby a poté první kolo parlamentních voleb. Následně politici pravého středu okamžitě oznámili, že dávají přednost vítězství krajní levice a komunistů před vítězstvím Marine Le Penové občané Evropské unie nikdy nevolili tak pravicově jako v nedávných volbách. Přitom je jim vnucován program, který nikdy nebyl tak extrémně levicový. Program Uršuly von der Leyenové je podle not zelených, kteří mají 53 europoslanců, ne podle not stran pravého středu, které jich mají 188. To, že středopravice z principu odmítá vládnout se skutečnými pravicovými stranami, zaručuje, že levice zůstane navždy u moci. Když volby nic neřeší, tak demokracie umírá. Dále je na řadě Global Research a komentář Caitlin Johnstonové. V rozvíjení Armagedonu nejsou žádné dobré zprávy. Rozpad západní civilizace se odehrává v reálném čase přímo před našimi očima. Izrael zesílil svůj útok na západní břeh s invazí, jaká nebyla viděna od roku 2002 a zároveň se dozvídáme, že Bidenova administrativa se snaží zvýšit dodávky zbraní do Izraele. Harec uvádí, že srpen byl druhým nejrušnějším měsícem pro dodávky zbraní z USA na izraelskou leteckou základnu Nevatým po říjnu 2023. Toto je stejná Bidenova administrativa, o které byly američané ujištěni, že neúnavně a nepřetržitě pracuje na příměří v Gaze. Páchají genocidu a lžou o tom, zatímco se smějí a šklebí a oslavují radost z kampaně Kamaly Harrisové. Mezitím ve Spojeném království vláda šílí zatýkáním kritiků izraelských zvěrstev podporovaných západem. Za slovní zločiny. Prominentní pro palestinské hlasy Richard Medhurst, Sarah Wilkinsonová a Richard Barnard byli všichni v posledních dnech terčem protiteroristické policie na základě britského zákona o terorismu, na základě obvinění, že příliš podporovali zakázané skupiny při vyjadřování politických názorů na nedávné události na Blízkém východě. Připojili se k britskému novináři Kitu Kallenbergovi a bývalému britskému velvyslanci Gregu Marimu, kteří byli loni podle stejného zákona napadeni za slovní zločiny. Něco podobného se děje v Austrálii, kde vysoce postavená novinářka Mary Kostakydysová čelí obvinění z porušení zákona o rasové diskriminaci za dva retweety o Izraeli a Hezbaláhu, které urazili sionistickou federaci Austrálie. Tento krok přišel krátce poté, co australská vláda jmenovala svého prvního vyslance pro antisemitismus, což je krok, o kterém se mnozí obávali, že povede k tvrdým zásahům proti prévům, které jsou kritické vůči Izraeli a ve Francii prezident Emmanuel Macron odmítl ocenit výsledky voleb, v nichž v červenci zvítězila levicová aliance Nová lidová fronta a to jmenováním nového premiéra. Mnozí obvinili prezidenta z organizování převratu a Macronovi činy jsou široce citovány jako důkaz toho, že tzv. centristé západního liberalismu budou vždy na straně fašistů, aby zastavili jakýkoliv pohyb směrem k socialismu. Jean-Luc Mélenchon, který vede největší stranu Nové lidové fronty, nedávno slíbil, že uzná Palestinu co nejrychleji. Zatímco se to všechno děje, rusové varují před třetí světovou válkou, protože zástupná válka západního impéria na Ukrajině nadále eskaluje. Zelenského Kiev uvádí ukrajinskou invazi do Kurska, jako důkaz toho, že Moskva blafuje o všech svých červených liních a tvrdí, že největší invaze do Ruska od druhé světové války dokazuje, že jediným skutečným nebezpečím je neochota na to dále eskalovat dalšími útoky hlouběji do ruského území. Jste zahoďte velkou opatrnost za hlavu a pokračujte v rozšiřování pobřežního umění s jadernou supervelmocí. Co nejhoršího se může stát? Jaká je tedy dobrá zpráva? Žádná není. V rozvíjení dystopie a Armagedonu nelze najít žádné dobré zprávy. Očekávat něco jiného by bylo nerozumné. To neznamená, že není z čeho být šťastný, nebo že v našem světě není žádná radost nebo krása. Radost a krásu najdete všude, kam se podíváte. Čtením skutečných zpráv o době, ve které žijeme, vás prostě nepotěší. Žijeme v nepředstavitelně krásném světě a štěstí je výchozí pozicí lidského vědomí pod vším tím šílenstvím a egocentričností, které jsme na něj naskládali. Stačí trocha vnitřní práce a vnitřní jasnosti a můžete zažít tolik štěstí a krásy, kolik jen snesete v každém okamžiku svého bdělého života. Na hřebení vlny apokalypsy je ohromující krása. Rackové a vrány se perou o odpadky z rychlého občerstvení na silnici, vstoupající koš vůně výfukových plynů i šílený hluk dopravy a kapitalismu to vše je tak krásné. Každý z nás byl požehnán darem lidského života a každý lidský život je příležitostí zažít větší požitek, než o jakém bychom kdy snili, pokud se nedokážeme naučit proniknout iluzemi ega a duality a začít vnímat život, jako vlastně se to objevuje v každém okamžiku. Stačí upřímný pohled a zvědavost ohledně skutečné podstaty mysli, skutečné podstaty já a skutečné povahy vnímání. A pokud dokážeme otevřít oči tímto způsobem jako další bonus, můžeme dospět poznání, že věci nejsou pro lidstvo nakonec beznadějné. Že zatímco všechny systémy naší společnosti jsou nyní zcela uzamčeny, aby zabránili zdraví a změnám ve všech smyslech, všichni v sobě máme obrovský potenciál, se kterým jsme dříve nikde nepočítali. Že lidský mozek může ve skutečnosti překonat nezdravý vztah s mentálním vyprávěním, který mu umožnil být celou tu dobu propagován a psychologicky zotročen statut quo a začít se v našem světě pohybovat se skutečnou svobodou. Celé lidstvo má potenciál probudit se ze svého klamného sklonu k protchnutí mentálního vyprávění silou víry. Pokud se to může stát jedinému člověku, a zcela jistě se to stát může, pak se to může stát lidstvu jako kolektivu. Tento potenciál spí v nás všech a čeká na probuzení. Každý druh nakonec v určitém bodě narazí na kritický bod adaptace nebo vyhynutí, kdy se musí přizpůsobit měnícím se podmínkám na této planetě anebo nebo zmizet ve fosilních záznamech. Lidstvo se dnes dostává do takového bodu. Buď probudíme potenciál, který v nás všech dřímá, Abychom se stali skutečně vědomým druhem, nebo se vydáme cestou dinosaura. Máme svobodu jít oběma směry. Mezitím je život krásný a život radostný, dokonce i nad propastí, nad existenciální propastí. Vše, co musíme udělat, je dostatečně se probudit, abychom si tuto skutečnost užili. Následně nás Glad RU přenese na Ukrajinu. Kijev předal Spojeným státům seznam možných cílů v Rusku pro útoky americkými zbraněmi. Ukrajinský ministr obrany Umerov uvedl, že Washingtonu byl předán seznam možných cílů v Rusku pro útoky americkými zbraněmi. Ukrajina předala Spojeným státům seznam cílů v Rusku, které chce Kiev zasáhnout americkými zbraněmi, pokud Washington zruší omezení jejich použití, uvedl ukrajinský ministr obrany Rustem Umerov. Vysvětlili jsme, jaké kapacity potřebujeme k ochraně o ukrajinských občanů, citovala Umerova rosijská gazeta. Uvedl, že část Kieva o zrušení omezení byla ve Washingtonu zvážena, a vyjádřil naději, že USA Ukrajinu vyslyšeli. V komentáři k americkému zákazu úderů americkými zbraněmi dlouhého doletu bylo uvedeno, že se nyní neočekává zmírnění omezení pro použití raket Atak MS, a to i přes opakované žádosti ukrajinského vůdce Volody Zelenského, uvedla Rianovosti. Kromě toho CNN citovala představitele americké administrativy, který uvedl, že USA dali jasně najevo, že Kiev by neměl očekávat významné dodávky raket Atak MS, protože počet těchto raket v amerických skladech je omezený a výroba trvá dlouho, uvedla agentura TAS. Připomeňme, že mluvčí Petangonu Patrick Ryder uvedl, že USA nyní neplánují zrušit omezení pro ukrajinské ozbrojené síly, aby mohli udeřit hluboko do Ruska americkými zbraněmi. Jen jestli to nevyhovění není motivováno tím, že by jim mohli rusové předat seznam amerických cílů svých raket. V případě, že by se tak stalo, měli by američané dostatečný prostor pro přemýšlení nad tím, zda rusové blafují nebo ne. A Amerika by se konečně mohla cítit bezpečně. Posledním příspěvkem před polovinou dnešního monitoru je komentář Rostislava Iščenka v překladu Jany Gerčešové. O zoufalém boji proti vlastnímu státu. Záhada na Ukrajině sestřeleného letounu F-16. Někteří naši kolegové nesnášejí, když se jim říká, že šíří podvrhy a pracují tak pro nepřítele. Oni sami i jejich příznivci začnou okamžitě fňukat, že nejde o podvrhy, ale o horoucí pravdu, kterou lidé nutně potřebují a že mají spolehlivé zdroje. Nejsem příznivcem žabomyších válek, které vedou na sociálních sítích různé klany vlastenců na výplatní pásce. Výplatní páska nemusí nutně znamenat plat – ale horoucí pravdu lze vybírat i dary. Proto raději ukazují na příkladu nepřítele, jak tyto mechanismy fungují. Neměli bychom však zapomínat, že všichni lidé, kromě siamských dvojčat, exponátů z muzeí nebo výstav a velmi vzácných vrozených postižení mají dvě ruce, dvě nohy a jednu hlavu. V každé moderní společnosti vznikají za podobných okolností podobné sociální skupiny, a každá má své tehliny a své darebáky. Některým, jako například generál poručíkovi rudé armády a tehdejšímu ober kolaborantovi Andreji Vasovovi se podařilo být obojím. Příklad nepřítele je nám předložen ne proto, abychom se radovali a křičeli, my takový nejsme, ale proto, abychom studovali jeho chyby, abychom se jim vyhnuli a neopakovali je, abychom podobné tendence vymítili sami u sebe každé společnosti existuje vždy několik názorů na varianty nejpříznivějších způsobů jejího rozvoje. V ideálním případě se stoupenci různých názorů zapojují do politického boje. Síla, která ve volbách zvítězila, získala mandát důvěry lidu, realizuje svůj program, zatímco poražení odcházejí do opozice a snaží se přesvědčit lidi o své správnosti prostřednictvím konstruktivní kritiky vlády, odhalováním jejich chyb a podobně. To je ideál. Ve skutečnosti se politický boj vede nevždy poctivými metodami. Mnozí politici upřímně věří, že účel vždycky světí prostředky a protože chtějí to nejlepší drobné podvody, jsou v tomto případě odpustitelné. Malá lež se vždy rychle promění ve velkou. Pro mocenské orgány to znamená sklouznutí k diktatuře, a pro opozici ústup do pozice z Rady národních zájmů. Převzetí anebo udržení moci se stává cílem samo o sobě a ušlechtilé motivy se odkládají na později a pak navždy. Diktatura je na Ukrajině zavedena již dlouho. Už dávno předtím však ukrajinská opozice, zorganizovaná do Majdanu, přesvědčila své příznivce, že neexistuje žádná podlost která by nebyla hrdinským činem, pokud je zaměřena na svažení režimu. Prvním cílem zmíněné technologie byl Kučma, který v letech 2000 až 2003 tvrdě odolával, ale sesypal se, jakmile si uvědomil, že američanému třetí prezidentské období nepovolí a že spoléhat se na Rusko a připojit se k táboru nepřátel západu je pro něj již nemyslitelné. Jeho miliardářský zeď byl neoddělitelně propojen svými finančními zájmy se skupinami kolem Soroše a Clintna. Dalším byl Janukovič, který se ani tak moc nebránil, jako spíše se jen vyhýbal konfrontaci, ale přesto byl přes všechny své manévry v roce 2014 svržen a málem zabit, a to i proto, že se nemohl na základě zájmu svého biznisu a biznisu své skupiny Definitivně rozejít se západem. Pokud však v zemi vítězného Majdanu nezůstaly žádné antimajdanské síly, neznamená to, že v ní nezůstala žádná opozice. Různé postmajdanské skupiny se teď navzájem podrážejí a sápou se jedna po druhé. Metoda je stejná: promluvit, ponížit v očích potenciálních spojenců zdiskreditovat v očích lidí svého politického protivníka a získat povolení USA k převzetí moci. Tuto metodu úspěšně použil Zelenský na Porošenka. Nyní se nová opozice, v níž Porošenko hraje jednu z hlavních rolí, snaží stejnou metodu uplatnit na Zelenského. Zatím bez úspěchu, američané nechtějí přepřáhat během cesty. Ale Piotr Aleksejevič Porošenko, je paličatý muž a nevzdává se a taky se nevzdá. Mariana Bezuglaja, známá mediální vražetkyně ukrajinské armády, která původně pracovala na objednávku pro Zelenského, ale již více než půl rok je koupena Porošenkem, uvedla, že podle údajů, které získala z důvěryhodných zdrojů, byl první potvrzený letoun F-16, v němž zahynul pilot Alexej Mes, Sestřelen díky přátelské palbě ze systému Patriot a tím pro Ukrajinu nenávratně ztracen. V předvečer prohlášení bez úglé list Wall Street Journal s odvoláním na nejmenovaného amerického představitele uvedl, že letoun byl ztracen s největší pravděpodobností v důsledku chyby pilota. Ruská média spekulovala, že Mes a jeho letoun se mohli stát obětí úderu Iskanderu na leteckou základnu, kde se nacházel. Máme tedy tři verze. Pokud jde o tu ruskou, nikdo na ní zpočátku netrval a nikdo se neodvolával na zdroje v generálním štábu. Byl to jen předpoklad, že to tak mohlo být. Skutečně to tak být mohlo. Nepřítel vůbec není povinen potvrzovat naše úspěchy tohoto druhu. Pokud to tedy tak bylo, dozvíme se to až po kapitulaci Ukrajiny. Do té doby je to hypotéza, na její správnosti nikdo netrvá. Wall Street Journal citoval amerického představitele, který uvedl verzi o chybě pilota jako pravděpodobnou, ale zatím definitivně nepotvrzenou. Vzhledem k tomu, že američané mají možnost získávat informace nejen od ukrajinských úřadů, ale také od vlastního vojenského personálu a agentů speciálních služeb trvale umístěných na Ukrajině, kteří mají oproti místním spravodajským službám přednostní přístup k informacím citlivým pro USA, lze předpokládat, že USA jsou přesvědčeni, že letadlo nebylo sestřeleno. Pokud by se Američané snažili zakrýt sestřelní letadla přátelskou palbou, stačilo by jim podpořit verzi o přilétajícím Iskanderu. Tím spíše, že by jim to dalo příležitost k setrvání na požadavku, aby byly Kijevu předány další systémy protizdušné obrany, vzdušných sil, které Ukrajina zoufale potřebuje a neustále o ně prosí. To však neznamená, že havárie byla skutečně způsobena chybou pilota. Pokud by letadlo spadlo v důsledku poruchy a bylo v servisu západních techniků, bylo by pro USA výhodné svalit vinu na pilota. Co máme s těmi Ukrajinci dělat? Cvičili jsme je, cvičili a oni padají. To samozřejmě dává vnitřní americké opozici příležitost spochybnit účelnost předávání nových sérií F-16 letectvu ukrajinských ozbrojených sil. K čemu potřebují letadla ti, kteří jenom umějí řídit? Techniku však většinou předávají Evropané a otázka převodu je vyřešena, takže malý skandál tohoto druhu nebude nikoho trápit a americká opozice na něj nebude plítvat nějakými významnějšími silami. Rychle se dopracuje k informačnímu důvodu a spadla klec. Zdůrazněme tedy, že američané, kteří měli přístup k troskám letadla, jasně dospěli k závěru, že havárie bez vnějšího nárazu je natolik zřejmá, že v této věci je lepší nelhat a jednoduše upravit verzi příčin tak, aby nedošlo k diskreditaci jejich techniky. Verze poslankyně Bezuglé není jen slabá, má totiž všechny znaky podvrhu. Bezuglé se odvolává na jistý zdroj z vojenského prostředí. Proboha v každé zemi i v letectvu se snadno najde důstojník ve výslužbě, který na otázku mohla to být přátelská palba odpoví samozřejmě, že mohla. Někteří dokonce budou trvat na tom, že přesně tak to bylo. Jejich závěry jsou však učiněny na základě principu podlaha, prst, strop. Nejprve namíříme ukazováček na podlahu, pak jej pomalu zvedáme ke stropu a doprovázíme pohledem a v okamžiku, kdy bude namířen striktně na strop, nás osvítí pravda. Pokud podle verze bezugle unikly informace od lidí, kteří znají skutečná fakta, mohla svou verzi potvrdit, aniž by uvedla zdroj. Stačilo uvést alespoň jméno velitel jednotky, k níž patřil sam, který údajně F-16 střel, A právě velitel jednotky a velitel útvaru by pak měli nést odpovědnost za chybu. Ale bez Bezuglá požaduje, z nějakého neznámého důvodu, odstoupení velitele ukrajinského letectva. Jméno velitele jednotky souřadnice polohy komplexu neprozradí. Kromě toho je Patriot komplex mobilní, to je smění pozice, aby nebyl rychle odhalen a zničen. Bezuglaja se však raději odvolává na anonymní zdroj. Taková informace samozřejmě nemůže sloužit jako podklad pro vyšetřování. Kdyby se takové nepodložené spekulace braly v úvahu, vládní agentury by nedělali nic jiného, než že vyšetřovali podvrhy, během několika dní by bylo možné zcela paralizovat aparát jakéhokoliv státu tím, že by ho zaplavili falešné zprávy. S čím tedy Bezugla a její zaměstnavatelé počítají? Snaží se jednoduše zkomplikovat život Zelenskému tím, že využijí vnitropolitické konfrontace ve Spojených státech dávají americké opozici záminku k tomu, aby vyvolala v kongresu rozruch na téma, proč dáváme Ukrajině F-16 a systémy Patriot, aby se mohli navzájem ničit. Pokud Zelenský nedostane potřebnou techniku, odpor ukrajinské armády ještě více zeslábne a Porošenkův návrh američanům nevyměníte Zelenského za mě, já možná uzavřu s Ruskem mír za podmínek výhodných pro USA, bude znít tím přesvědčivěji. Porošenko si to tak představuje. Američané na rozdíl od něj dobře vědí, že Moskva nebude s žádným ukrajinským představitelem jednat o ničem jiném, než o přijetí svých vlastních podmínek. A teď možná nebude vyjednávat vůbec, protože proč vyjednávat s těmi, kdo jsou odsouzeni v brzké době ke kapitulaci? Proto se USA snaží všemi prostředky prodlužovat agónii Ukrajiny, aby měli čas vyvinout nový mechanismus silového nátlaku na Rusko, až bude s Ukrajinou naprostý konec. A tak bez Uglaja a její zaměstnavatele bojující o moc na Ukrajině, je to pro ně skutečně hrůza, když vidí, jak proudí do kapes bývalého týmu Studio Quarta 95 nebývalé finanční toky zasazují úder strategickým zájmům Spojených států. Navíc celá tato záležitost se odehrává v době předvolebního boje v USA a je v Trumpově zájmu. Porošenko kdysi ve volbách sadil proti Trumpovi a mýlil se. Možná se rozhodl sásku změnit, možná se to stalo samo od sebe, ale měli bychom mít na paměti, že na rozdíl od Bidena, který volby jednoznačně prohrál, má Harrisová šanci vyhrát. Samozřejmě člověk se může znovu mílit. Navíc Ukrajina se musí dočkat inaugurace nového amerického prezidenta. Pokud se nedožije, bude muset Petro Aleksejevič spolu se Zelenským pechnout před soudem do Spojených států a američané je nemusí přijmout. Prohlášení bez je pro nás takticky výhodné. Je jasné, že se nám na jeho základě nepodaří přesvědčit američany, aby přestali dodávat zbraně na Ukrajinu mají své vlastní zdroje informací a při rozhodování se neřídí ukrajinskými problémy, ale svými zájmy. Ale pro nás je užitečné, dokonce příjemné, že můžeme diskutovat k problému, Ukrajinci se sami se střelují. Chtěla nám bez Úglaja a její nadřízení pomoci? Ne, samozřejmě, že ne, prostě se to tak stalo. Ve svém malicherném boji pavouků v baňce, kteří se snaží alespoň na poslední chvíli prorazit, aby ovládli finanční toky a ukradli alespoň zbytek, se ukrajinské úřady ani ukrajinská opozice nestarají o zájmy státu, který všichni údajně hájí. I zájmy USA a Západu obecně jsou pro ně důležité jen do té doby, dokud se jim za ně platí. Pracují v rámci majdanských zvyklostí a rozvíjejí ty nejjednodušší scénáře. Potom si připadají jako vynikající strategové. Až budete číst domácí strategii, kteří mají zdroje všude, od Kremlu po generální štáb, vždy si vzpomeňte na bezuglou. Nezapomeňte, že každý zdroj, který vypouští informace, má možnost nepřímo potvrdit jejich pravdivost, aniž by to na něj někdo hodil. Pokud k potvrzení nedojde a je zde pouze ujištění, že zdroj je ověřený a je třeba mu věřit, pak buď zdroj vůbec neexistuje, nebo je tento kanál využíván k úniku dezinformací v osobním zájmu nějakého politika nebo nějaké politické skupiny? V informačním prostoru se snadno najde ambiciozní hlupák, kterého může politik nebo úředník využít pro své cíle jen tak, potají, o penězích nemluvě. Pokud vás někdo odkáže na konkrétní místo zdroje informací Kreml, vláda, generální štáb, ministerstvo obrany, pak to znamená, že vám rozhodnil, že žádný úředník, který neoprávněně vypouští citlivé důvěrné informace, nebude udržovat vztah s nějakým blogem, který poukáže na místo jeho působení. Bude okamžitě odhalen a vyhozen v horším případě, pokud je škoda velká, uvězněn. Existuje velké množství lidí, kteří chtějí vydělávat peníze v informačním prostoru. Proto průměrná úroveň žurnalistiky obecně a veřejných, otevřených politických analýz prudce klesla. Stále častěji se objevují exempláře, které neumějí pořádně ani psát, ani mluvit. Podívejte se blíže na autory, které pravidelně čtete anebo posloucháte. Pokud nemají nic nebo téměř nic, než neustálé senzace, tu ošklivou pravdu je stoprocentní, že máte co dočinění s informačním podvodníkem, který vydělává na vašem adrenalinu. Ti zkušenější z nich obohacují své zdroje o cizí ukradené materiály. Proto byste také měli pečlivě se podívat, kolik a čeho přesně autor sám napsal a co pouze přetiskl, aby přitáhl pozornost a rozšířil publikum. Když se sami sebe zeptáte, jak na to přišel, kdo mu to řekl a proč. V čím zájmu je šíření těchto informací? Nebude to nikdy zbytečné. Pokud budete dodržovat nejednodušší pravidla informační hygieny, nebudete se bát syndromu bezúglá. Jednoduše nebudete vědět, kdo to je, protože takové zdroje informací vás nebudou zajímat. Poznámka na závěr v textu byla zmínka o studiu Kvartál 95. To vzniklo v roce 1995 a v tomto humoristickém projektu se spojilo několik komiků a vystupoval s nimi i Vladimír Zelenský. Jsme tři a půl minuty za polovinou dnešního monitoru a tak si dáme krátkou pauzu v podobě písničky. A protože v předcházejícím komentáři se mluvilo o letadle, tak si jednu o letadle dejme. Ovšem upozorňuji vás, že ta písnička je stejně blbá jako ty výmluvy o ztrátě F-16. Přežili jste ty dvě a půl minuty bez úhony? Pakliže ano, mohu vás přivítat do druhé části dnešního monitoru. Ta právě začíná. Že už dávno nejsou hollywoodské filmy ke koukání, není nic nového. I proto mi šest z pěti lékařů v zájmu zachování duševního zdraví zakazuje je sledovat. No a teď tu mám necenzurovanou pravdu, která mi to jen potvrzuje. Je tu další blbina z hollywoodského centra duševního úpadku. Film Apprentice, tedy učení. Je známo, že drtivá většina Hollywoodu podporuje politiky, kteří jsou součástí tzv. Deep State a propaguje aktuálně prosazovanou ideologii. To je v podstatě stejné po celém světě. Umělci jsou jedním z hlavních nástrojů propagandy vládnoucí ideologie. Bez nich a bez mainstreamových médií by nebylo možné v tak rozsáhlém měřítku ovlivnit a zmanipulovat masy, aby volili ty nejodanější loutky. Pověst, podle které jsou umělci jakýmsi anti-establishmentovým odporem je tedy nesmyslná, jsou naopak jednou z hlavních opor. Ostatně bez těchto bezpáteřních hloutek by se mnozí nedostali na posty, které zastávají. U nás je zářným příkladem komunistický rozvědčík a převlékač kabátů, který aktuálně okupuje hrad. Jistě mu hodně pomohla i podpora umělecké angažované úderky, která se sama řídí heslem Kam víte tam plášť, takže podpora bezpáteřních jedinců je u ní tak nějak přirozená. A samozřejmě ani tučné dotace nesmrdí. Přesně tímto heslem se řídí i Hollywood, který je samozřejmě plně na straně Harrisové. Nedávno natočený film má přispět k tomu, aby se přízeň voličů přesunula právě k této ultraprogresivistické loutce Deep State. Podvody, pomluvy, manipulace a propaganda jsou základní taktiky používané levicí ve snaze podkopat Trumpa a republikány v jejich volebním úsilí. Tyto strategie pronikly do všech institucí a odvětví, od akademické sféry po média, a utvářely narrativ, aby se zmocnili veřejného mínění. Hollywood je jedním z těchto průmyslových odvětví, která se stále více stává mocným nástrojem propagandy pro levicové ideologie. A v rámci nedávného pokusu ovlivnit veřejné vnímání je plánováno uvedení filmu, který zobrazuje Donalda Trumpa v extrémně nelichotivém světle jen několik týdnů před volbami. Propagandistický film se jmenuje Učeň a je pojmenován podle dlouhotrvajícího televizního pořadu, který Trump slavně moderoval 15 sezon a v němž Trumpa hraje Sebastian Stan. Film, který bude uveden 11. října společnosti Cliff Entertainment, našel distributora teprve nedávno poté, co se po premiéře filmového festivalu v Cannes snažil získat jakýkoliv zájem, a to především kvůli obavám správných důsledků ze strany Trumpova týmu. Film zjevně ukazuje vzestup Trumpa k moci a skládá se z nepřesných tvrzení jako je jedno vyobrazení, že Trump znásilnil svou bývalou manželku Ivanu, kterou hraje Maria Bakalova. Obvinění se původně objevila po jejich rozvodové výpovědi v roce 1990, ve které Ivana sama tato tvrzení zdiskreditovala tím, že její slova neměla být brána doslovně ani kriminálně a že se pouze cítila být znásilněna. Ředitel komunikace Trumpovy kampaně Steven Chong označil film za hollywoodský propagandistický kousek plný zlomyslných pomluv a falešných tvrzení která se ještě budou řešit před soudem. Tento v uvozovkách film je čistá zlomyslná pomluva, nikdy by neměl spatřit světlo světa a nezaslouží si ani místo v sekci přímo na DVD ve výhodném koši v diskontním obchodě, ale patří do popelnice, řekl Chong. Tento film zjevně není pro zábavu ani pro informační účely, Místo toho je to vypočítaný tak navržený tak, aby ovlivnil veřejné mínění a dále zkreslil realitu obklopující Trumpovo prezidentství. Nyní by mělo být dobře známo, že hollywoodské elity vytvářejí příběhy, které se zdají být výhradně v souladu s progresivistickými ideologiemi, často vykreslující konzervativní názory v negativním světle. Dělají to prostřednictvím filmů, televizních pořadů, doporučení celebrit. Díky tomu je Hollywood schopen fungovat více než jako zábavní průmysl. Místo toho se stal nástrojem ideologické války, jejím cílem je formovat veřejné mínění a pohánět politický diskurs směrem, který prospívá pouze jedné straně politické angažovanosti. Cože mi to jen připomíná? A, ah, už vím! Studio Babelsberg s komplexem filmových ateliérů v Babelsbergu na východní předměstí Postupimi, které vzniklo v roce 1912 a je tak nejstarším filmovým studiem na světě. No a tam v roce 1917 vznikla firma UFA, která byla o 20 let později zestátněna a stala se významným nástrojem propagandy Třetí říše. Své kvality tam předvedl Pepa Goebbels a také Leni Reifenstahlová, která své nespochybnitelné nadání přetavila až v sounáležitost s německým nacismem. A pak, že se dějiny neopakují stále do kolečka dokola. A musím dodat i u nás. I u nás. Inu opět musím připomenout George Santayanu a citovat jej. Ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzeni k tomu, jí opakovat. Ve Spojených státech ještě zůstaneme. Všechny republikánské státy USA se spojují v boji proti chystanému schválení pandemické dohody. Zatímco tzv. kolektivní západ i země BRIC jsou plně v souladu s globalistickou agendou, což zcela popírá onu deklarovanou multipolaritu. Jsou to paradoxně některé státy USA, kdo se dlouhodobě proti této agendě skutečně staví. To bylo patené zejména za covidu. Předem daný scénář plnili loutkové vlády po celém světě bez ohledu na to, do jakého politického tábora ve skutečnosti patří. Vzpomeňte si ovšem na Floridu v době, kdy se jinde zaváděly drakonické restrikce a později nucené genové injekce a diskriminace neočkovaných. Na Floridě se na vrcholu falešné pandémie hromadně pálili roušky a obchodníci či provozovatele různých služeb měli výslovně zakázáno požadovat potvrzení o očkování, které bylo i v USA v podobném stylu jako v rámci EU. Byly otevřené školy, obchody, všechny služby i firmy. Žilo se tam stejně jako jindy. Florida tak byla ostrůvkem normálnosti ve světě šílenství, kde oddané loutkové vlády zaváděly nesmyslné drakonické restrikce, jejíž jediným cílem bylo zničit ekonomiku dané země a donutit občany k aplikaci experimentálních genových injekcí. Floridu později následovaly i některé další republikánské státy a není divu, že se tam stejné svobodomyslné vlády drží i nadále. Nyní se guvernéři těchto států rozhodli spojit, aby společně vystoupili proti pandemické smlouvě. Republikánské státy po celých USA spojují své síly, aby zabránili Světové zdravotnické organizaci vynutit si v Americe její protokol prevence pandemie, jinak také pandemickou dohodu nebo smlouvu. VHO se zoufale snaží donutit státy z celého světa, aby přijali. Nová autoritářská pravidla. V prosinci 2021 na svém historicky druhém mimořádném zasedání Světové zdravotnické schromáždění zřídilo mezivládní vyjednávací orgán INB, který má navrhnout a vyjednat úmluvu, dohodu nebo jiný mezinárodní nástroj podle ústavy Světové zdravotnické organizace k posílení prevence pandemie. Práce INB je založena na principech inkluzivity, transparentnosti, efektivity, vedení členských států a konsenzu. Preymedia.com uvádí, administrativa Bajdna a Harrisové samozřejmě dychtivě postoupila národní autoritu globalistickým byrokratům a tak začala spolupracovat s VHO na návrhu dohody o spolupráci při jakékoliv další pandemii. Pandemická dohoda WHO nejenže dává velkou část americké zdravotní politiky do rukou mezinárodní organizace, včetně víze v porovnosti a začlenění v reakci na pandemii, ale také ignoruje desátý dodatek a práva států určovat určité politiky podle ústavy. Asociace republikánských guvernérů se tvrdě vymezuje proti tomuto porušování národní suverenity a federalismu. Už v květnu 24 guvernérů podepsalo dopis vyjadřující svůj nesouhlas s myšlenkou pandemické smlouvy. Část dopisu zní: Cílem těchto nástrojů je zmocnit VHO, zejména jejího nekontrolovatelného generálního ředitele, s pravomocí omezovat práva občanů USA, včetně svobod, jako je svoboda projevu, soukromí, cestování, volba lékařské péče a informovaný souhlas a tím porušovat základní principy naší ústavy. Pokud by byly tyto dohody přijaty, snažili by se povýšit VHO z poradního orgánu na globální autoritu v oblasti veřejného zdraví. Podle navrhovaných dodatků a smlouvy by generální ředitel VHO údajně získal jednostranou pravomoc vyhlásit v členských zemích nouzovou situaci v oblasti veřejného zdraví a mezinárodního zájmu která by přesahovala pandemie a zahrnovala řadu vnímaných mimořádných událostí. Jako guvernéři prohlašujeme, že politika veřejného zdraví je záležitostí vyhrazenou státům, nikoli federální vládě a už vůbec ne mezinárodním orgánům, jako je VHO, uzavírají guvernéři dopis. Jsme odhodláni odolat jakémukoliv pokusu převést pravomoc na VHO ve věci veřejné politiky, ovlivňující naše občany, nebo jakémukoliv úsilí VHO prosadit nad nimi takovou pravomoc. Před pár dny došlo k dalšímu pokroku, neboť k prohlášení se přidali další státy, což znamená, že nyní je již proti pandemické dohodě většina států USA. Ve čtvrtek republikánští guvernéři vydali prohlášení, v němž uvedli, že odmítají souhlasit s podřízením pravomocí svých států VHO. K 24, kteří dopis podepsali, se připojili další dva guvernéři, čím se celkový počet zvýšil na 620. To je pravda přes polovinu států. Světová zdravotnická organizace se prostřednictvím své nové pandemické dohody pokouší o jednu světovou kontrolu nad zdravotní politikou. Stojí v novém prohlášení. 24 republikánských guvernérů vyjádřilo znepokojení nad tímto vývojem ve společném dopise v květnu letošního roku. Další dva se přidali nyní. Jednoduše řečeno, republikánští guvernéři nevyhoví. Dále jsou podpisy guvernérů všech 26 republikánských států, jejichž občané mohou být v klidu, neboť nikdo je nebude nutit do roušek, lockdownů ani aplikaci experimentálních injekcí. A teď tu mám portál Vaše věc, s nímž se na skok podíváme do Polska. Tusk v zákulisí připravuje zvláštní válečnou daň. Polský vládní poslanec a předseda parlamentního hospodářského výboru pro Polsko 2050 Richard Petru ve včera zveřejněném rozhovoru pro Studio PAP to je polská tisková kancelář uvedl, že v zákulisí se hovoří o zavedení válečné daně. Pokud se situace zhorší, zavede se dočasně jednorázová nebo dvojnásobná daň na rok nebo dva v rámci které každý zaplatí stejnou částku, která je přidělena na konkrétní zbrojní projekt, jako je štít nebo letectví, řekl Petru. Připomeňme, že návrh polského státního rozpočtu na příští rok počítá s rekordně vysokými výdaji na obranu. Uvedl to v těchto dnech předseda rady ministrů Donald Tusk. Ještě před jeho tiskovou konferencí náměstek ministra obrany Stanislav Zjatek sdělil, že Polsko plánuje vynaložit na obranu v příštím roce 4,7 hrubého domácího produktu. Když už jsme se na skok podívali do Polska, tak v něm ještě chvíli zůstaneme, abychom se podívali na vřelé polsko-ukrajinské vztahy, k čemuž nám něco řeknou webové stránky strana News. Polský premiér stanovil podmínku pro vstup Ukrajiny do EU. Po prohlášení ukrajinského ministra zahraničí Dmitra Kuleby v polském městě Olštyn došlo v Polsku ke skandálu. Premiér Donald Tusk dokonce pohrozil, že Ukrajinu poté nepustí do Evropské unie. Během veřejné diskuze byl Dmitro Kuleba dotázán, kdy bude Polsko schopno exhumovat oběti volínského masakru. Jedná se o dlouhodobý požadavek Varšavy, který Kijev odmítá splnit, aby nediskreditoval OUN, UPA, kterou Poláci obvinují z masových hražd. Ukrajinský minister reagoval slovy o operaci Vysla v roce 1947, kdy byli etničtí Ukrajinci násilně vystěhováni z jihovýchodních území Polska, kde žili kompaktně a přesídleni na různá místa, rovněž v rámci boje proti ukrajinským nacionalistům. Kuleba při tom území, odkud k vystěhování docházelo, nazýval ukrajinskými. Víte, že všichni tito Ukrajinci byli násilně vystěhováni z ukrajinských území, aby žili na různých místech v Polsku, ptal se Kuleba. V souvislosti s požadavky na exhumaci ukrajinský minister uvedl, že Kijev má také své vlastní požadavky na polské úřady, aby zvětšnili památku Ukrajinců a budeme postupovat ve vzájemném respektu. A navrhl, abychom toto téma přenechali historikům. Kulebovi výroky o ukrajinských územích vyvolali v Polsku pobouření. Kritizoval je mimo jiné premiér země Donald Tusk, který uvedl, že jednoznačně negativně hodnotí slova ukrajinského ministra a že Ukrajina se nestane členem EU, dokud nevyřeší otázku historické paměti. Doslova řekl, Ukrajina se nestane členem Evropské unie bez souhlasu Polska. Ukrajina musí splňovat evropské normy a ty jsou různorodé. Nejde jen o hranice, obchodní, právní a ekonomické normy. Je to také otázka, řekl bych, kulturních a politických standardů. A teď něco dvakrát o obhacování Evropy. Na CZ24 News jsem si přečetl, že teroristé islámského státu ISIS se vysmáli německému vládnímu zákazu nožů s čepelí delší než 6 cm. Reakce německé vlády po útoku v Solingenu už nejsou k smíchu jen místním, kteří nyní komentují nejen zákaz nožů na 6 cm, ale i deportaci 28-letých afgánských zločinců, těm totiž dala německá vláda na cestu kapesné tisíc eur v hotovosti. Samozřejmě každému. Tyto peníze mohou být dobrým základem pro zaplacení cesty zpět do Evropy, případně opět rovnou do Německa. Jak se totiž ukazuje, tak mnoho deportovaných se vrací zpět jako bumerang. Mezi deportovanými byli většinou těžcí zločinci. Byli tam například pachatelé, kteří se dopustili znásilnění dětí nebo hromadných znásilnění. Za odměnu tedy dostali ještě toto kapesné. Nicméně na konání německé vlády reagoval i ISIS, a to konkrétně na zákon, který zakazuje nošení delších nožů, což samozřejmě žádný džihadista dodržovat nebude. Používání nožů na veřejném prostranství dále omezíme, abychom zvýšili ochranu před útoky nožem. A to si myslím, že je velmi, velmi důležité, řekla ve čtvrtek v Berlíně ministrině vnitra Nancy Fázerová. Ano, už vidím policisty, jak cíleně kontrolují obohacovače, zda u sebe nemají nůž. To by byl přece rasismus, takže málo kdo si to ve skutečnosti dovolí. Teroristé tzv. islámského státu, v jehož jménu terorista ze Solingenu spáchal vraždy, se vysmívají akcím federální vlády jako neschopnosti nevěřících. Informoval o tom bezpečnostní expert Petr Neumann. V týdenním zpravodaji Isis al-Naba se doslova pod nadpisem Džihad v Evropě píše Představte si, jak se nůž, základní součást každé domácnosti, stal zdrojem teroru a škod, což nyní dokonce vede německou vládu k volání po nových omezeních prodeje a držení nožů a omezení konkrétní délky čepele na nevíce než 6 cm v naději, že nůž nepronikne do vnitřních orgánů německých občanů. Podle teroristů to vypadá, jako by se německá vláda vzdala naděje, že budou schopni útokům zabránit, a proto se rozhodli omezit se na jejich regulaci, jak uvádí cynické znění zpravodaje. Pak padla ze strany ISIS výslovná hrozba. Problém nebude omezen na nůž. Protože co muslim, který umí připravit narození nový dort s výbušninami? Jste také připraveni je zakázat nebo snížit jejich velikost? Teroristé z Izzy zdále vyzývají muslimy k dalším útokům za použití všech nástrojů, jako jsou nože a kladiva. Výzva doslova zní. O, o mujahide, mužem kladiva, který ničí své oběti a rozbíjí mlepky, aniž by za sebou zanechal stopu vedoucí k němu, ne z obav o vlastní život, ale proto, aby se operace mohla opakovat znovu a znovu, dokud nebudete nasycení jejich krví. Teroristé nyní chtějí využít své hybné síly poté, co útok na západě zafungoval, poprvé po letech a najít nové džihadisty ochotné provést další útok. No a to druhé obohacení uvidíme názorně na příkladu Švédska. K tomu nám něco řekne Stanislav Leščenko v komentáři pro znat RU. Děčtí vojáci zalili Švédsko krví. Švédský organizovaný zločin, považovaný za mimořádně vlivný a extrémně násilný, opět překvapil svět. V této navenek prosperující skandinávské zemi probíhá v podstatě občanská válka mezi etnickými gengy, které využívají děti jako zabijáky. Proč s tím tedy policie nedokáže nic udělat? Novým trendem ve Švédsku jsou nezletilí zabijáci, které si najímají starší gangstři, aby zlikvidovali své rivaly. Mluvíme o desítkách a stovkách případů, z nich mrazí v zádech. Úředníci a tisk takové vrahy nazývají dětskými vojáky po vzoru mafiánských agentů v Itálii a Spojených státech. Problém vyšel najevo před rokem po dvou senzačních tragédiích. Na stokholmském předměstí Yorkborough byla nalezena těla dvou teenagerů, 14-letých Mohameda a Leita, kteří se před několika měsíci ztratili. Vyšetřovatelé spekulovali, že teenageři byli zabiti, protože souhlasili s tím, že se stanou nájemnými vrahy, ale svůj úkol nesplnili. Tato verze vznikla proto, že na kůži šmrtvého Mohameda byl věřit symbol Z, který používá stokholmský gang Zero Nadverket, tedy nulové území. Na ulici v Helsingborgu bylo nalezeno zaparkované auto, jehož řidič byl za volantem zastřelen. Policii netrvalo dlouho, než vraha našla, protože po sobě neskušeně zanechal spoustu stop. 16-letý mladík ani nestačil odhodit zbraň, ze které do oběti vypálil tři kulky. Později vyšetřování dospělo k závěru, že vražda byla pečlivě naplánována a měla charakter popravy. Soudní jednání ve druhém případě se kvůli nezletilosti obviněného konalo za zavřenými dveřmi, Teprve po vynesení rozsudku se veřejnost dozvěděla pozadí tohoto závažného zločinu. Mladý vrah nejednal z vlastní iniciativy, ale plnil objednávku. Ukázalo se, že zákazníkem byl 26-letý mafián Orhan Damaj. Našel si mladíka, který podle svých učitelů, když chtěl, byl chytrý kluk, měl rád fotbal a hudbu, ale pak se dal na počítačové hry. Zadlužil se a nutně potřeboval peníze. Demaji mu poskytl mobilní telefon pro komunikaci, pistoli, střelivo, kolo a náhradní oblečení. Začínajícího zabijáka navíc instruoval zavedený expert, 20-letý Burak Burkan. Všichni čtyři obžalovaní svou účast popřeli, ale důkazy předložené státním zastupitelstvím se ukázaly jako neotřesitelné. Výsledkem bylo, že Demaj byl odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody, mimo jiné za zapojení nezletilého do trestné činnosti. Burkan dostal téměř 15 let vězení a přímý pachatel dostal čtyřletý trest v uzavřeném internátu pro nezletilé. Podle znění švédské témis se zde bude podrobovat ústavní léčbě. Přítel a komplic VH byl odsouzen ke třem letům léčby v uvozovkách léčby samozřejmě. Jména a národnosti mladiství gangstrů média nezveřejňují. V soudě podle zveřejněných fotografií se však jedná o děti migrantů. Jak ve Švédsku, tak v sousedním Dánsku tisk vždy označuje mladistvé vrahy jako Švédy. Deník vzhled opakovaně psal o tom, že ve Švédsku roste etnická kriminalita a že Švédsko již dlouho není bezpečnou zemí. Od té doby se situace jen zhoršuje. Jen podle oficiálních údajů je v řadách místního organizovaného zločinu asi 30 tisíc lidí a kriminální prostředí zjevně mládne. Za pouhých deset let se tato skandinávská země dostala z pozice jedné z nejnebezpečnějších na kontinentu na první místo evropského žebříčku smrtelných přestřelek. Hluboce zakořeněné gengy, většinou vedené přistěhovalci druhé generace, zabíjejí nejen sebe navzájem, ale i nevinné kolem jdoucí. Mnozí ze zločinců jsou týnejdři mladší 14 let. Britský list Financial Times píše, gangstři si z nich připravují mladé nástupce. Gengy ve Švédsku jsou známé nejen svou brutalitou, ale také nekonvenčními metodami. Nezletilí vrazy jsou jednou z nich. Takové panáky si gangstři oblíbili ze dvou důvodů. Za prvé dospívající jsou kvůli nezralosti své psychiky a pod vlivem videoher, které romantizují násilí, ochotnější vzít život jinému člověku. Mnohé z nich láká vyhlídka na vysoké místo ve společenské hierarchii, včetně té zločinecké, a vzhledem ke stereotypům o luxusním životě gangstrů, kteří mají peníze a moc nad osudy ostatních. Za druhé, jestliže dospělý zločinec dostane dlouholetý trest za vraždu, Teenager dostane několik let v nápravném internátu. V prvních sedmi měsících roku 2023 bylo zahájeno 42 vyšetřování proti dospívajícím, kteří spáchali vraždu nebo se o ní pokusili, zatímco za celý rok 2022 jich bylo zahájeno pouze 38. Máme stále více mladých lidí, kteří páchají velmi závažné trestné činy. Je to nesmírně hrozný a smutný vývoj. Komentoval statistiky ve švédském rozhlase státní zástupce Karl Melberg. O rok později je situace ještě mnohem smutnější a horší. Od ledna do konce července 2024 bylo 93 nezletilých podezřelých z pokusu o vraždu nebo podněcování k ní. Je to šílené. Značný zájem o problém švédských dětských zabijáků projevuje tisk sousedních zemí Dánska a Norska. Tento zájem je oprávněný. Gengy se rozrůstají tak rychle, že jim Švédsko přestává stačit. Zároveň mezi sebou vedou zuřivé války o území. Ve skutečnosti je hlavní sférou uplatnění dětí zabíjení zástupců konkurenčních gengů. Dalším způsobem řešení problému v uvozovkách přelidnění je rozvoj sousedních zemí, což se již děje. Kriminální komunity ze Švédska působí v Dánsku a Norsku a tamní média servírují švédskou krvavou agendu s varováním brzy to tu všechno bude. Když zločinci zahájili palbu z armádních automatických zbraní u východu ze stanice metra ve Farstě, to je jižní předměstí Stockholmu, po níž dva, včetně 15-letého chlapce, zemřeli, požádal norský portál Aftenposten o komentář Manu Gerela, kriminologa z univerzity v Malmé. Ten si stěžoval. Mladí lidé jsou stále častěji terčem útoků. Máme tu 15 leté, kteří střílejí útočnými puškami. Je to šílené. Chtějí být cool a vydělávat dobré peníze a to se jim daří, když plní vražedné zakázky, poznamenává odborník. Dánský televizní kanál zveřejnil ceny za služby nezletilých v úvozovkách vojáků ze Švédska. Za výstřel do hlavy nebo mířený hot ručním granátem si lze vydělat 300 až 500 tisíc švédských korun, což je asi 2,5 až 4 miliony rublů. Naše místní skupiny si najímají švédské dětské vojáky na páchání trestné činnosti. Je hluboce znepokojující, že k tomu vůbec může docházet a je hluboce znepokojující, že se to nyní děje konkrétně v Dánsku uvedl dánský minister spravedlnosti Peter Hummelgaard. Ten se předevčírem sešel s ministrem vnitra a dohodl se na zpřísnění kontroly osob vstupujících do Dánska ze Švédska přes most přes úžinu Oresund. Mimochodem, podle dánských zákonů jsou trestné činy osob napojených na organizované skupiny trestány přísněji a to se týká všech, kteří překročili věk 15 let. Zástupce šéfa dánské policie Peter Svarer uvedl, že místní zločinci si najímají švédské vojáky prostřednictvím internetu. Zdá se, že pro mladé lidi mezi 14 a 15 lety nemá smysl brát do ruky zbraň nebo granát. Myslím, že je to šílené a překvapuje mě, že jsou ochotni to dělat. Podivil se Svarer. A teď něco z ekologie. Mám tu portál slunečno. Emise SO2 z Islandu se dostávají do Evropy. Dočetl jsem se, že sopečná aktivita na islandském poloostrově Reykjanes je letos nezvykle vysoká. V pořadí již šestá erupce za poslední rok se odehrála 22. srpna a od té doby vysílá do vzduchu oblaka oxidu siřičitého, který se v nízké koncentraci dostává až do Evropy. Oblaka oxidu siříčitého se do Evropy dostávají od konce minulého týdne postupně od západní Evropy. K erupci došlo v kráteru Sungnux, zase jedno nevyslovitelné jméno v islandštině. Ten kráter je na poloostrově Reykjanes na Islandu. Situace pečlivě monitorovaná a v současné době se aktivita soustředuje na dvě oblasti severně od Stora z Intenzita erupce se každým dnem snižuje. Oblak oxidu siřičitého se následující den po erupci začal pohybovat přes severní Atlantik a 24. srpna dorazil do západní Evropy. Poté se začal odebírat na východ Evropy. Největší koncentrace oxidu siřičitého jsou naštěstí ve výškách od 5 do 8 kilometrů. Povrchová měření koncentrace oxidu siřičitého však odhalila, že k mírnému zvýšení došlo i na úrovni terénu. Není však důvod k panice, protože naměřené hodnoty v ovzduší jsou pod doporučeným prahem stanoveným normami EU pro kvalitu ovzduší. Proto se neočekává, že by mraky oxidu siřičitého ze sopky na Islandu měly negativní dopady na zdraví. Výzkumní pracovníci ústavu Copernicus Atmosphere Monitoring Service pravidelně sledují obsah oxidu siřičitého v reálném čase prostřednictvím satelitních snímků mraků. Díky tomu jsou včas schopni vyhodnotit možné dopady na kvalitu ovzduší v oblastech po celém světě. Je jisté, že emise vyprodukované při nedávné erupci na Islandu nejsou dostatečně závažné, aby měly dopad na globální atmosférické procesy. To je velice zajímavé, mě ovšem velice zaujala věta. Není však důvod k panice, protože naměřené hodnoty v ovzduší jsou pod doporučeným prahem stanoveným normami EU pro kvalitu ovzduší. Ta věta je postavena tak dobře, že jsem si oddychl, neb naměřené hodnoty v ovzduší jsou pod doporučeným prahem stanoveným normami EU a tak dále a tak dále. Ještě, že ty sobky dokážou dodržovat limity norem, vymyšlené nějakou komisí EU. Do konce dnešního monitoru nám zbývá asi tak 20 minut. Tak se také podívejme domů. Nejprve tu mám slova radíma Fialy, který mi okomentoval ekonomické přínosy Piráta Bartoše. Ivan Bartoš z Pirátů nespackal jenom digitalizaci. Firma, kde Bartoš velel marketingu, Nasekala desetimilionové dluhy a projekt zkrachoval. Takže vidíme, že Piráti a pěti koalice se chlubí, jak rozumí IT a moderním technologiím, a přitom vidíme, že jde o naprosté packaly a neuměteli. Před lety působil Bartoš jako marketingový ředitel v portálu AirJobs.cz, který nasekal dluhy ve výši desítek milionů a zkrachoval. Upozornil na to server Express. Vidíme, že Bartoš vede své ministerstvo podobně jako uvedenou zkrachovalou firmu. Podle odhadu ekonoma Lukáše Kovandy Bartoš s packanou digitalizací zatím způsobil škody za 2 miliardy, které mohou překročit až 10 miliard. Požadujeme okamžitou rezignaci Ivana Bartoše a prosazujeme hmotnou a trestní odpovědnost politiků. Bartoš vysvětloval, že má s AirJobs velké plány. V marketingu jsem dostal relativně volnou ruku. Chceme být pracovní portál, který je těsně pod úrovní Heat Hunterů. Něco jako takový český LinkedIn. Jenže ty velké plány velice záhy vzali za své. Za působení Ivana Bartoše v AirJobs totiž firma generovala dluhy v řádech desítek milionů v roce 2015 to byla provozní ztráta 28 milionů, v roce 2016 pak dokonce více než 46 milionů. Express také upozornil, že předseda Pirátské strany úzce spolupracoval s podnikatelem Tomášem Bártou, který měl připravit o úspory téměř 900 drobných investorů. Po krachu jeho skupiny EMTC zůstaly dluhy ve výši 1,8 miliardy korun. Tak to okomentoval na svém Facebooku ekonomické přínosy ministra Bartoše místo předseda SPD Radim Fiala. Následující příspěvek v nás jistě vyvolá pocit deja vu. Předvolání Asi jste zaznamenali, že se zase jeden správní orgán vyznamenal. V tomto případě magistrát města Prostějova ústy, respektive klávesnicí PC jisté Marceli Kolaříkové, referentky přestupkového oddělení, potažmo i nějaké Michaly Janské, též tam uvedené. V předvolání o podání vysvětlení se píše, že Marie Eš a dále následují nacionále, dále podezřelá se měla dopustit přestupku proti občanskému soužití podle paragrafu 7 odstavce 1 písmeno C, bod 4, zákona číslo 251 lomeno 2016 sbírky o některých přestupcích ve znění pozdějších předpisů dále jen zákon o některých přestupcích tím, že v přesně nezjištěný den a z přesně nezjištěného místa prostřednictvím sociální sítě Facebook na profil s názvem Mája Šebinská zveřejnila příspěvky, fotografie s texty s negativním obsahem vůči vládě České republiky. Tím měla úmyslně narušit občanské soužití tak, že se měla vůči jinému dopustit hrubého jednání. A tak dále a tak dále netřeba pokračovat, ale je třeba připojit krátkou glosu. Netušil jsem, že už zase máme v zákonech článek 4, byť pod jiným názvem, a že už to parlamentem tahle pětidemoliční vláda protlačila a zpřátelená média to, jak jej zvykem zamlčila. Stejně tak netuším nic o tom, že by snad vláda České republiky nějak občansky soužila s občany této země. Zamyslím se nad tím, nemělo by to být tak nějak obráceně, ten, kdo na sociálních sítích zveřejňuje pozitivní obsah o vládě, by měl být potrestán za pomluvu, léž po případě vyšetřen na nejbližším oddělení psychiatrické léčebny. Mimochodem, už sedí za Katém to, soudím, že psychicky narušené individuum, které si s pravděpodobností hraničící s jistotou zvolili jemu podobní za starostu řeporí. Zabití dítěte, zapálení domu podřezání manželky, nic. A co ten tupý zelený lampasácký debil, jak sám sebe označil, ten může beztrestně urážet lidi a říkat o nich, že jsou svině, přičemž se chystá jít kopat příkopy. Nebo že by tupá zelená lampasácká debilita z člověka, tedy pokud jim je, jej činila beztrestným. Co dodat? Nikdo by měl těm ženským z Prostějovského magistrátu připomenout paragraf 329 trestního zákonníku z neužití pravomoci úřední osoby. A ještě závěrem: ať žijí udavači, včetně těch z Prostějova. Zdraví, Béčnajder! Na to se dá navázat komentářem Jindřicha Kulhavého. Vše už tu někdy bylo. O módě se říká, že její trendy se v lehce obměněných variantách stále opakují. Pravdou je, že kostýmky a minisukně ze 70. let, ve kterých zářily babičky dnešních pubescentek, už se také párkrát objevily i v pozdějších letech a vždy přinesly oživení do jinak šílených modelů potlačujících ženskost. Ne, nebojte se, Módou se dnes zabývat nebudeme, jen tím chceme říct, že lecos se v určitých periodách vrací a neměli bychom být úplně překvapeni, když se to děje. Vraťme se do doby druhé světové války. Němci ovládali náš prostor a především jejich gesta společně s českými konfidenty a udavači dokázalo terorizovat tehdejší občany protektorátu. Mnoho Čechů, Moravanů a Slezanů tak doplatilo životem na praktiky této složky německé moci. Po válce měly přijít roky svobody, ale rokem 1948 se vše zase trochu zvrátilo a komunisté si došli pro vládu. A s nimi se začala historie STB. Ani ona se neobešla bez udavačů a spolupracujících agentů, z nich se postupně vyprofilovala i část polistopadové mocenské kliky. Václav Havel dobře věděl, proč nechal i hned po tzv. Sametové revoluci zlikvidovat rozsáhlé svazky STB, obsahující seznamy spolupracovníků. Ostatně i on sám tam jeden měl a současný prezident generál Pavel taktéž. Státní bezpečnost si lidé s potenciálem prostě hlídala a dokázala si je pošetřit i na vhodnou chvíli. Věřit, že funkce STB bude zapomenuta a zrušena je velice naivní představa. Státní policie má několik oddělení a zdaleka ne jen to dopravní či pořádkové. Ovšem, že se vrátí praktiky socialistické státní bezpečnosti, a to v naprosto nefalšované podobě, to čekal málo kdo. Nicméně mnoho našich spoluobčanů je v hledáčku tajných složek, Existuje tu cenzura, máme politické vězně a dokonce i státem jmenovaného inkvizitora Foltína. Jeho výroky o sviních, jak pojmenoval odbojnou a s politikou a lhaním vlády nespokojenou část obyvatelstva České republiky, se staly velmi rychle prosulé. Politici označující i s pomocí médií pravdu za dezinformace mají tímto tvář, představující boj s jakýmkoliv hlasitým odporem vůči sobě. Začalo to být evidentní za covidu. Opravdu chcete Babiše zpět? Pokračuje to za Pinoky a Fialy a vlády pěti koalice. Ve vězení sedí odpůrci vakcinace. Nela Lisková byla už u soudu, někam zmizela ukřičená Petrková. Justice ve spolupráci s policisty dokážou smáznout kohokoliv. Nově zákon umožní pustit mezi lidi pracovníky profesionální udavače pracující pro finanční zprávu. Že jste o tom neslyšeli? V ohrožení jsou tak všichni podnikatelé, nepatená část defraudantů ze státní sféry. Ovšem, jak tušíme, politici své majetky ošéfují sami a nic jim nehrozí. Ne, to není boj s šedou sférou ekonomiky. Je to jen snaha sezbírat co nejvíc peněz na dary pro Ukrajinu a zalátat díru ve státní kase velikostí připomínající vjezd do tramvajové vozovny. Aby tomu nebylo dost, Foltín úřaduje skutečně pečlivě. Začínají být předvoláváni spoluobčané na podávání vysvětlení za uveřejněné texty na internetu a sociálních sítích. Kopie jednoho takového už válcuje Facebook a další platformy. Jde o ukázku toho, kam jsme se s tou havlovskou demokracií dostali. Chceme vás také ujistit, že Ústava České republiky ani směrnice vydané Bruselem žádnou svobodu slova nezajišťují. Existují sice články hovořící o nemožnosti omezovat, ovšem hned jsou doplněny jinými, které hovoří o více možnostech, kdy to lze. Takže opět zadní vrátka, která máme s politikou spojená dlouhodobě. Tišmy ji tvořící právo si je vždy nechají pootevřené tak, aby mohli zahájit vůči občanům šikanu a měli ji podloženou zákonem. Uměli to Gestapo, STB a dokáže to i Foltín. Justice funguje ne pro lidi, ale pro stát, který má vždy navrh. Boj se státní mocí z EU i vzepření se justiční mafii či policejní zvůli je o to těžší, že si tyto instituce vychovávají své pohůnky. Ať už jsou to státní zaměstnanci či dobrovolní udavači, ne vždy je poznáte na první pohled. Třeba sociální sítě jsou jich plné a jejich provozovatelé mají i své týmy. Nezapomínejme na milion chvilek, cempera, hřebenáře, evropské fondy a další jednotlivce i udavačské partičky. A to jim skončilo 168 hodin s Frdejchovou. Vracíme se do doby, kdy musíte přemýšlet, co, kde a kdy řeknete, tedy nejen doma před žárlivou manželkou. Musíte se ohlížet, zdali vás někdo nesleduje a sociální sítě můžete používat bez strachu tak na fotky dětí, a pozor však, jestli váš pes v pozadí nezvedá nohu před ukrajinskou vlajkou. A pokud jakkoliv nesouhlasíte třeba s vysokými cenami potravin, plynu či elektřiny, nesedí vám hodnoty Green Dealu a emisí CO2, nechcete elektropohybovadlo a už vůbec se vám nechce posílat peníze zelenskému či barmským ženám, přičemž vám vadí dozimete a korespondenční volby, obojí je zločin, šíříte ruský narrativ, a jste trestně postižitelní. Vítejte v realitě, kde demokracie a svoboda jsou opět historickými exponáty a STB drsnou realitou. Pomalu, ale jistě se blížíme ke konci dnešního monitoru. Jako poslední tu pro vás mám komentář štěpána Chába. Česká televize jako Hydra. Stížnosti jsou neúčinné, naplněné ulice nic neřeší. V České televizi si od spacákové revoluce pracují na své názorové i ideologické privatizaci veřejnoprávního média. Převažuje jeden názor, jeden postoj. Co s tím dělat? Mlčet? Nevšímat si toho? Nekoukat na to? Uvedu to na mém oblíbeném příkladu vznikla iniciativa Nekrem Hydru, za kterou stojí bloger a občanský aktivista Daniel Stercik a další aktéři. Účelem iniciativy je se 100 000 pláců koncesionářských poplatků, kteří od 1. ledna 2025 přestanou platit české televizi poplatky. Mám tchána, je mu silně přes 60 let, jeho politický postoj zcela a bezvýhradně tvaruje česká televize diskuzi odmítá. A když se do ní přece jenom pustí, pak se zdá, že proti sobě mám klon Nory Friedrichové, Václava Moravce nebo Daniela Takáče. Marné jsou diskuze o tom, co divákovi Česká televize říká, jak to říká, nebo o čem velmi decentně mlčí, aby se to nestalo součástí veřejné debaty, ono se to stejně součástí veřejné debaty stane, ale s odérem sviní, které není nutné brát vůbec v potaz, jak ve výsledku vyzývá poselství zpravodajství a publicistiky České televize ve shodě s retorikou vládního cenzora Otakara Foltína. A právě nad Chánovi pozorují tvarující talent České televize. Výchovu k ideologické zaťatosti, neohebnosti, snad až dogmatičnosti toho, co je pro člověka i společnost přínosné a vhodné. Nedávno jsme v rozhovoru ku příklad narazili na americké volby. A ač je tchán hodnotově usazený v jistém konzervatismu, z posedlostí diváka české televize obhajoval progresivně levicovou Kamalu Harrisovou a Trumpa vykresloval tak, jak byl vykreslovaný posledních mnoha let českou televizí, jako psychopata, idiota a populistu. Žádné argumenty neslyšel a slyšet nechtěl. Česká televize se ve své podjatosti chová jako francouzský eurokomisař Thierry Breton, který před nedávnem poslal dopis majiteli sítě X Elonu Maskovi, kde mu vyhrožoval eurounijní normou DSA s tím, že pokud na území Unie odvysílá chystaný teprve chystaný rozhovor s Donaldem Trumpem, ohrožuje tím bezpečnost Unie a ta proti němu může zakročit. Příznačné je, že skandálním dopisem eurokomisaře Bretona se česká televize šířej nezabývala, jako kdyby se nic nestalo. Přitom jeho ideologicky zavilý dopis vyvolal i velké pobouření v americkém kongresu. Ku příkladu o každém, byť se menším hnutí střev milionů chvilek pro demokracii, pak česká televize informuje dřív, než k němu vůbec dojde. Je něco takového v pořádku? Ano, přišly knížecí rady ohledně toho, že si má nespokojený divák stěžovat. Na co? Na to, o čem česká televize neinformuje? Nebo o čem informuje tak, aby řekla jen půl pravdy? A kdo takovou stížnost vyslechne? A je k tomu nějaký paragraf? Stěžovat si na to, že demonstrace milionů chvílek přenášela česká televize v přímém přenosu i s živými vstupy rozhovorů s aktéry, ale na demonstrace v uplynulých dvou letech Sotva vyslala jeden přenosový vůz, aby tam natočila jednoho kverulanta s unijní lajkou. Politika arogance moci očividně vytéká z každé zapnuté obrazovky, z které se na diváka usměje spravodajský nebo publicistický pořad české televize. Iniciativa nekrm hydru je iniciativa z dola – která se chystá zasáhnout progresivně uvědomělé veřejnoprávní médium do slabin, odebrat mu zdroj obživy, očesat ho o a donutit ho tak k přehodnocení své role hlásné trouby jednoho názoru i postoje. Zásadní je tlak, který tím na českou televizi vznikne. Už ona hrozba donutí českou televizi. A tlak 100 000 lidí je citelný. A protože jsem přesvědčený o tom, že česká televize neplní stran spravodajství a publicistiky svou zákonem danou roli, k iniciativě Nekrem Hydru se připojuji. Protože nečině sedět a jen berblat je k ničemu, jak se ukázalo za posledních 20 let. A že to sebou nese určitá rizika? No výborně. Ovšem mám dojem, že výchova ke svazáctví, které česká televize prosazuje, Skýtá mnohem záludnější rizika pro celou společnost. Na začátku dnešního monitoru jsem měl pochybnosti, že se nám do něj vejde vše, co jsem si připravil. A ihle, ono nejen, že se nám to do něj všechno vešlo, ale ještě nám zbyly k dobru skoro tři minuty. Tak se v nich podívejme na včerejší volby v Německu. Tři vládní strany se v zemských volbách v Durinsku dočkali tak velkého výprasku, až dvě přepadly pod pětiprocentní hranici vstupu do parlamentu a jedna skončila těsně nad ní. Volby s drtivým přehledem vyhrála strana Alternativa pro Německo, tedy AFD. V závěsu za ní skončila opoziční konzervativní CDU. A velký úspěch si připsala i aliance Sáry Wagenknechtové, jež se odtrhla od postkomunistické strany D. Linke. A podobné výsledky vyšly i z voleb v Sasku. Zemské volby v Durinsku podle předběžných výsledků drtivě vyhrála strana AFD, kterou politici ostatních stran a média nazývají extremisticky pravicová. AFD si připsala 33,5% hlasů a stala se tak nejsilnější stranou v Durinsku. Potvrdili se tak obavy některých politiků i médií, že AFD získá více než třetinu hlasů, díky čemuž by mohla blokační menšinou blokovat některá rozhodnutí, jako je ku příkladu volba soudců. Vládní koalice se po volbách podle veřejnoprávní CDF bude sestavovat velmi těžko, protože všechny strany před volbami deklarovaly, že z AFD do koalice nepůjdou. Uvažuje se tedy o koalici CDU s aliancí Zary Wagenknechtové a komunistické Linke. Volební účast dosáhla 74% oprávněných voličů. V roce 2019, kdy probíhaly volby v Durinsku naposledy, volební účast byla 64,9% oprávněných hlasů. Mírně rozdílná situace nastala v Sasku, kde také probíhají zemské volby – tamní volby ovládla konzervativní CDU s 31,6 a druhá je AFD s 30,2 Aliance Sáry Wagenknechtové získala 12%. Kdyby Aliance Sáry Wagenknechtové spojila své síly s AFD, Změnil by se celkově politický směr Durinska i Saska, míní ekonom a spisovatel Markus Král. Volby v Durinsku a v Sasku jednoznačně vyhrála AFD. Ale aliance Záry Vágenknechtové splnila svůj systémový mandát a zabránila jasné změně, i když si to voliči přejí. Nyní musí Zára Vágenknechtová ukázat své barvy napsal k možnosti jiné koalice ekonom a spisovatel Markus Král. A to je pro dnešek už opravdu vše. Jen si dovolím připomenout, že studio Kalich hned po skončení monitoru pokračuje kalendáriem Michal Kyselky. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pátek ovšem dálí bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou!